Tak my máme před sebou knihu, kterou jsme museli už vytáhnout z batohu pana Miloslava Nehyby, který ji napsal, protože ten regál, který je tady vedle nás, je prázdný a všechny naše zásoby jsou prázdné. Tak jaký máte pocit z toho, že jsme vlastně představili včera knihu, stihli jsme to do Velké Pardubické a ještě jsme jí vlastně tu zásobu, kterou jsme sem dovezli, tak jsme vyprodali. Úžasný pocit, já jsem rád, že to takhle dopadlo, že ta knížka takhle uspěla. Protože to nebylo vůbec jisté. Pojď trošku blíž, prosím, aby jsme byli slyšet. Tak. To nebylo vůbec jisté a je dobře, že to takhle dopadlo. Protože to neplatí asi jenom pro knížku, ale když vidíte, že krám je prázdný, tak to znamená, že se vám jedlo dobře a že máte dobré zboží. Přesně tak. Vy tady vždycky, když jste podepisoval ty knihy, tak jste říkal, podepište si to třeba od Faltejska, já o té knize vlastně jenom kecám, nebo o té Velké Pardubické jenom kecám. Tak dneska Faltejsek. Ano, a to potvrzuje moje slova, protože včera jsem říkal, nechte si to podepsat od Faltejska, ten ji vyhrál 6krát a on už ji dneska po dnešku už ji vyhrál 7krát. Hned by měla větší cenu, ale zároveň ten váš já jsem říkal, že když se tohle stalo, že jsme měli s vydáním o rok počkat a že by to byl ten 151. příběh, ale někdy se musí skončit. 151. příběh, takže hned vlastně navazujete a budete psát dál? Další malé, velké příběhy? Já tvrdím, že ne. A nedávám to. Ale nedá mě to a přemýšlím o těch dalších příbězích, protože jsou některé, které se do té knížky nevešly. Takže teď je o jeden víc, protože tohle je věc naprosto ojedinělá. Jak byste to okomentoval jako znalec, jak moc je ojedinělá? Je to něco, co se ještě nestalo v historii Velké Pardubické? Vítězství to se nestalo, to je poprvé. Doběhli v roce 1991 současně na 5. místě 2 koně a v roce 1953, jestli si vzpomínám, tak to bylo na 3. místě. Ale vítězství to je poprvé. Je neuvěřitelné, je neuvěřitelné, ne tohle, ale že si pamatujete tyhle ty detaily. Pamatuju, protože jeden z těch současných doběhů je i tady v té knížce. Ten příběh se jmenuje 5 míst pro 6 jezdců. A tam jsou právě vyfocení tí jezdci, bylo jich 6, ale vlastně v tehdejší době dnes dostává dotaci a věcnou cenu a je vyhlášeno 7 jezdců, ale tehdy jich bylo jenom 5 a na té fotografii stojí na těch čestných místech 6, protože ty dva doběhly současně na 5. místě. Takže to se zapomíná dost špatně. Děkuji. To bylo taky ojedinělé. Děkujeme za krásnou knížku.